Čest, krev, pomsta. Podle manga klasiky Takashi Okazakiho. Afro Samurai. Za chvíli na Animexu. Aréna šampionů otevřela svá vrata. Sledujte souboj nejlepších. Bezkonkurenční Banzuke uvidíte za chvíli na Animexu. Když se i ty nejjednodušší věci zkomplikují, tak je možné, že jste se zamilovali. Bezvadná dvojka. Za chvíli na Animexu. Když vám nikdo nevěří, stoupněte si dopředu a vykřičte svůj vzdor. Bleach. Uvidíte za chvíli na Animexu. Ještě neodcházejte, protože za vámi přijdou bohové. Bleach. Za chvíli na Animexu. Výjimečná dívka, jejíž krev je jedinou zbraní proti bestiím. Blood Plus. Za chvíli na Animexu. Pokud chováte v srdci opravdovou naději, vydejte se na cestu svého života. Deltora Quest. Za chvíli na Animexu. Vypadá jako kluk, ale umí vystopovat zločince jako nikdo jiný. Vyšetřujte s námi. Detektiv Conan. Za chvíli na Animexu. Son Goku se vrací zachránit vesmír. Opravdová anime legenda. Dragon Ball GT. Za chvíli tady na Animexu. Na jednu věc nikdy nezapomínejte. Do každého počítače se dá nabourat. Ghost in the Shell. Standalone komplex. Za chvíli na Animexu. Na jednu věc nikdy nezapomínejte. Do každého počítače se dá nabourat. Ghost in the Shell. Standalone komplex. Za chvíli na Animexu. Žijte v budoucnosti v Ghost in the Shell Standalone komplex Second Gig. Za chvíli na Animexu. Žijte v budoucnosti Ghost in the Shell Standalone komplex Second Gig. Za chvíli na Animexu. Legendární anime je tu. Hrabě Monte Cristo. Za chvíli na Animexu. Legendární hrdina je tu. Připravte se na neuvěřitelnou akci. Iron Man za chvíli na Animexu. Také si myslíte, že žádné náhody neexistují? Sledujte Joanne z Arkádie. Za chvíli na Animexu. Sora je o krok blíž tomu, aby se stala hvězdou Kaleido. Potřebuje trénovat. Kaleido Star. Za chvíli na Animexu. Když máte odvahu, nic není nemožné. Přichází hladová kráska. Killary, druhá řada, za chvíli na Animexu. Prehistorická doba se brzy vrátí z dinosaury, jak jste je ještě neviděli. Král dinosaurů, za chvíli na Animexu. Není snadné být dokonalý, zvlášť když jste Lina Inverse. Lina, postrach banditů, dorazí za chvíli na Animex. Začněte nový život. Zkuste si najít svou vlastní cestu. Nana, za chvíli na Animexu. Úžasné dobrodružství za chvilku začíná. Nikam neodcházejte. Naruto dorazí za chvíli sem na Animex. Zkouška začala. Boj pokračuje. Kdo bude nejlepší ninja na světě? Naruto. Za chvíli na Animexu. Chcete-li být ninjou, potřebujete 3 věci. Trénink, trénink, trénink. Naruto, 3. řada, za chvíli na Animexu. Nodame Cantabile ve vás probudí vášeň pro hudbu a nechá ticho daleko za sebou. Za chvíli na Animexu. Ještě neodcházejte. Máme novinky ze světa zábavy. Cube uvidíte za chvíli na Animexu. Ve městě je pouze jediná osoba, do které se nesmíte zamilovat. Romeo a Julie, za chvíli na Animexu. Přidejte se k boji na zcela novém bitevním poli v předměstské džungli The Boondocks, za chvíli na Animexu. Každé město, které navštíví, bude díky jeho pronásledovatelům zničeno. Trigun, za chvíli na Animexu. Černá ovce X-menů Wolverine. Uvidíte ho za chvíli na Animexu.
Sága legendární skupiny superhrdinů začíná. X-Men za chvíli na Animexu.